Kdo to platil? Já? Zatím nikdo. 450. Ty Iceland. To je to jako kurva. Ale Filši, musíte nabrat jako kukány. Neříkej dvakrát. Protože ten tady spál, no. Ten byl u ohně, a ty tady nebyl. A my už nevěděl. A co víš, kolik jsem vypil u ohně? No, u ohně, když tady nikdo nečibol. Proč jsem poslal pět kinů? Ty jsi nebyla ohně. Ne, tam to vyslychalo samo. Pardál, pardál. Pětina se líbala s pětinou pod střešou. A dávali si velkou pusu. Mega, oči si jíbou šoustat. Frantili se. Frantili jste se. A když jste mi zrazila jazyk do krvu, až jste mi jste pánovali. Tvoj teda. Pecko, frantili jste se. A mě nedáš Franska. To dlouho neslyšel. Dáš mě Franska. To je hrozný. Honzo! Tak jsou to lesby, no. A oni to hrajou.